Hlavním rozhodčím dnešního zápasu je 33-letý Belgičan Lorenz Visser, kterého slávisté velmi dobře znají, protože pískal zápas s Laskem Linec. Já. Tyhle dva budou spolu v dnešním zápase pravděpodobně trápit do hodně času. Jurečka. Výborně to udělal v souboji 1-1 proti Babenkovi. Stále Václav Jurečka. Vynikající pozice pro Ondřeje Lingra. Trochu delší přihrávka. Stále Ondřej Linger. A jeho nabídka byla zblokovaná. Dobře tam zapracoval Vasil Kravec. Ale aktivita Slávie pokračuje. Znovu se do ní zapojil Jurečka. Tohle je masopust, který měl volný prostor. Dává balon na první tyč. A Ivan Čranc otevírá skóre. Slávia vede 1-0. No jestli v dnešním zápase existoval ideální scénář, který si vysnil trenér Jindřich Trpišov, tohle tam samozřejmě patřilo. Brzký gol po velmi vydařené kombinaci na pravé straně. Nádherná přihrávka. Ivan Šranc předpisově tam zakončil přes bránícího kapitána Olexandra Svatoka. Brankář Kanarejkin byl naprosto bezmocný. Ačko si připisuje Lukáš Masopust. Tenhle návrat do sestavy už teď je možno hodnotit jako vydařený. No a Ivan Šranc tak dává svůj 11. gól v rámci zápasů v evropských pohárech a pochválit musíme i Václava Jurečku, který byl na začátku celé té akce. On se přesunul zleva doprava a tak vytvořil přesilu Slávie a pak tam byl ten volný prostor pro Lukáše Masopusta, který se mohl podívat, dal balon na první tyč a další rok pro sešívané a další práce pro Lukáše Provoda. Tokrát balon na první tyč, Van Biren dobře prodloužil, 2-0! Ivan Šranc. Tak krále dnešního večera bychom měli. Zrovna před zahráním tohoto rohového kopu mi vytanula na mysl myšlenka, že vzhledem k velkému výkonnostnímu rozdílu mezi Sláví a Dniprem, to skóre 1-0 mi přijde skoro málo. Tak je to 2-0. Tak ještě jednou, Provodova rozehrávka, skvělé prodloužení od Van Birena na první tyči. No a tam dobíhali na tu zadní hned tři slávisté. A tím nejšťastnějším byl Ivan Šranc. Skvěle sehráno. No a pokud Ivan Šranc je králem gólových statistik dnešního zápasu, já mám naprosto stejný pocit z Mika Van Birena, to je zase král prostoru na přední tyči. Zatím tam nešel 4, on prostě a jednoduše dostal. Takhle nějak by měl vypadat pohyb hrotového útočníka. Hraje Real, všechno v pořádku, autovazování pro Slávy, práce pro Provoda, Van Biren. Zafiris nedosáhl, ale tady je Linger, který si zpracoval míč a už ho má na zemi. Vybízí Václava Jurečku, který dává gól! 3-0! Potvrzujeme slova ze studia. Autislav tu situaci výborně dohrát. Tady bych vyzvihl skvělý dotek, který si dal Ondřej Linger, ale ta pozice byla offsideová. Že se sudí vrací k pokutovému území, tak na základě rozhodnutí videorozhodčího gól neplatí a rozehrávají hosté. Obávám se, že tohle bude taky za kartu. Au, pozor, dokonce červená karta. Igor Ogbu. Zákrok, ano, nešetrný. Rozhodně neúmyslný, ale velmi nebezpečný. Tak se na to pojďme podívat. A ta noha byla jednoznačně vysoko, kolíky přímo někam na krk proti hráče. Tady bohužel ta červená prostě přijít musela. Bohužel naprostý souhlas, navíc jsme viděli, že... Zadní tyče. Christo Zafeiris, balon opravdu letěl k té vzdálenější tyči, k žádnému zakončení nedošlo. Ještě tady ale chytil, který si také dokáže najít prostor v pokutovém území. Gól! 3-0! Konrad Valem! Přišel, viděl, skóroval. No vybojoval standardku ještě předtím. Takže skvělý debut pro Konráda Valema.
Takhle vyvolávat Václava Jurečku Eden už umí. Teď zjistíme, jestli umí vyvolávat Konráda Valema. A znovu skvělá práce Mojmíra Chytila, který tam v obležení čtyř hráčů vlastně takřka získal ten balón pro Konráda Valema. No a pak to byl Pašich, kterému se ten míč nešťastně odrazil přímo pod nohu Konráda Valema a ten poslal nechytatelnou ránu až za záda brankáře Kina Rejkina. A Eden zvládl vyvolat i Konráda Valema. Tak tohle už je lepší. Znám se, že výsledek 2-0 by byl vzhledem k průběhu dnešního zápasu pro mě málo. Takhle už by ta odveta mohla být ve větší. Michal Jonok. Nejvíc se dostal Ivan Šranc a následná rána Kravece letí vysoko nad. Kravec je dobojováno.